fanouškové, my jsme vinouři. A dneska tady budeme hrát pantonima číslo 1. A máme very good pozadí, za to si zasloužíme like. Teď vám lidi řeknu pravidla, inspiraci máme z YouTube kanálu Beta. Bude to nějak takhle, že náš kameraman bude říkat, bo také napíše něco na tabulku, nějaký slovo. A my, ten jeden to bude předvádět. A ten druhý to musí uhadnout. A pak se také bude to také se střídat. Já vím, že to je hra pro děti, ale my jsme taky ještě děti. Takže jo, právě mi dal tady se kameraman. A já se na to podívat. Takže jo, tak kameramane, a jdu na to. To jsou hodiny. Ne. Něco podobného. Jakože takhle spích. No, spích. Spaní. Ty vole, tak proč tam ukazujeme? Počkej, jakože do něčeho boufneš, když spíš. No, něco nějak jinak. Jakože se vzbudíš, budík. No, jo, budík. Ty. Takže lidi teď konc ukazuju a mám přesně tohle. Ježíš Kristus. No. Socha. Kříž. Sněhulák. Jo. Takže jo, kamera mi dal tuto věc. Že jsem si to nepřečetl, tak teď jdu na to. Doufám, že mi to ukážeš jak minule. Ježíš. No, tak na. Rostlina. Růže. Slunečnice. Podobně, podobně. Je to nějaká kytka. No kytka, kytka. Takže lidi, teď to bude extrém. Mám tohle. A tak můžeme jít na to. Takže teďka můžu předvádět. Plavání. Bazén. Mm-hmm. Takže lidi, právě dal tady kameraman. Bude to určitě hard. Už mi to jen tak říkal. Takže jdu na to. Takže lidi, já jdu předvádět. Auto. Řidič. Bouračka. Opravář. Bourač. Kapota. Motor. Ty vole. Takže lidi, je to extrémní! Mám tohle a já nevím vůbec, jak to mám předvíst. Soka! Soka! Dobule. Nevím. Můžu to udělat takhle s písmenkama, ne? Ty vole. Takže lidi, já mu dám ten bod, protože já vůbec nevím, jak to mám předvíst. Jo, kameraman už nám to oblepil a my si to jdem sundat. Takže 3, 2, 1, teď! Takže lidi, pro tohle video to bude konec, nezapomeňte dát like, odběr a další video. Zatím čau!